Zdar, nazdar, kapitáni. Dneska se spolu podíváme na recenzi další lodi, o kterou jste si hodně psali. Není to nic jiného než Vladimír Iljič Lenin. Samozřejmě je to ruský, je to bitevka, musí to být dobrý. A takže je. Spoiler alert. Je to osmičková prémiová bitevka, hromada pancíře, výborný děla, rychlý ruský opravy. Podíváme se dneska na představení lodi a na takové dvě vlastně role, kterou ta loď může zastávat. To znamená klasická brolovací bitevka na blízko, kde se rozhodnete najet někam do nějakého slabšího flanku, kde není zase tolik nepřátelských lodí, tam uděláte pořádný mayhem a vyhrajete tím hru. Případně, pokud se dostanete do nějakého vyššího matchmakingu, nějakou třeba desítkovou hru, jak hrát tady v tomto případě, protože samozřejmě nemůžete úplně najet dopředu, že jo, a zgebnout. Plus mám pro vás dva replaye, jedna mapa bude právě boj pěkně nablízko, druhá mapa otevřená na nějaký větší vzdálenosti. Takže jak jsem říkal, v první řadě ideální brolovací bitevka, ale díky tomu, že děla na Leninovi jsou velmi slušný a přesný, dá se použít i na větších mapách na nějaký střední vzdálenosti, pokud budete hrát samozřejmě chytře. Jako vždycky si loď představíme. A mrkneme se na základní parametry, podíváme se tentokrát na dva replaye, to znamená, tohle video bude hodně dlouhý a možná, když takhle za pochodu přemýšlím, bude lepší, když ten druhý replay hodím zvlášť do videa, ať to není přehnaně dlouhý. Takže začneme pancířem. Samozřejmě, co se týká ruských bitevek, nejdůležitější věc icebreaker, to znamená plát tady těch 100 mm na čumáku, který vám chrání zepředu citadelu. Takže i když potkáte třeba takový Yamato, který vám dokáže overmatchnout tady tuhletu část 32 mm, a pokud bude hrát dobře, půjdu by mít třeba puštěný spotovací letadlo a pustí vám ty granáty, že ho z nějaké větší vzdálenosti tady na tuhletu část, tak samozřejmě vycitadelovaný od Yamata být můžete. Ale obecně, pokud tu budete jezdit na blízko, tak právě tady ten icebreaker takzvaný, těch 100 mm tady vám zaručuje celkem, nechci říct nesmrtelnost, ale absolutně brutální dingací sílu proti APčku. Navíc i ten zbytek toho pancíře není vůbec špatný, paluba 45 mm, což trošičku tomu malinko chybí, abyste byli rezistentní vůči HEčkům třeba z Hindenburga, který má, myslím, penetraci nějakých 50 mm. Já se radši pro jistotu podívám, ať nekecám. Ale samozřejmě ty granáty větších ráží, případně právě u Hindenburga, už vás můžou celkem solidně farmit. 51 mm má Hindenburg, takže třeba taky Hindenburg, když vás potká, tak vám bude farmit celkem slušně, že jo. Ale co se týká zbytku těch heček, a nezapomeňte, že Lenin je bitevka 8. týru, takže budete potkávat i hodně děl 152 mm, že jo, spamující hečka, ale i 203 můžete v pohodě šetrovat tady tou 45 mm palubou. Takže jenom vlastně těch 32 tady na začátku a tady ta záď, která je taky 32, tady koukám dokonce, kousíček je 35, ale ta hlavní paluba teda 45. Nástavby nejsou tak velký, když se podíváte, je to jenom tady ta část, ten komín, protože tady spodní část komína má speciální přídavný sovětský pancéřování 60 mm, asi aby jim neupad. A plus tady ten kousíček nástaveb, takže není moc jako co farmit hečkama na té lodi. Jinak samozřejmě pancíř děl ze předu brutální 425 mm. Není tam úplně moc velký náklon, ale nestávalo se mi, že bych přicházel o věže. Takže v tomto ohledu vaše odolnost je naprosto skvostná. K tomu přispívají i HPčka 63200. Není úplně nějaký maximum na osmičce. Myslím si, že taková Massachusetts, North Carolina a ostatní mají dokonce o něco víc. Já zrovna žádnou přístavu bitevku nemám, ale když se podíváme na North Carolinu, tak tam je to ještě bez vylepšení. Ale myslím, že o nějakých 65-66 tisíc se to pohybuje, takže není to žádná extra nálož HPček, ale není to ani málo na osmičku. Co je trošku horší, je protitorpedová obšívka, která je jenom 22%, takže jste zranitelný proti torpédům. Dostáváme se k dělům. Vaše samozřejmě hlavní a v podstatě dá se říct jediná zbraň, kromě toho, že máte tvrdý čumák, který můžete tankovat hromadu damage,
Děla jsou 406 mm, což je na 8. týru taková, dá se říct, standardní ráže, že jo? Ať už americké bitevky, japonské bitevky mají 410. Je to taková, dá se říct, opravdu standardní ráže, takže v tomto ohledu si není na co stěžovat. Velmi slušná je damage na APčku, granáty lítají poměrně rychle, dostřely slušných 18,4 km. Dá se říct, že na větší vzdálenosti na osmičkách střílet opravdu nepotřebujete. Samozřejmě může to být problém, pokud se dostanete do desítek, ale není to, podle mě to není nijak omezující. Věže se otáčí velmi rychle, mám tam Vasily Znamenskýho, který má samozřejmě o něco zrychlení to otáčení dělových věží, ale 25,6 sekundy je na bitevku naprosto extrémní hodnota, což zase nahrává vaší úloze brawlovací bitevky, to znamená boj na blízko, kdy nemáte problém se přizpůsobovat nepřátelským lodím, případně takový ty průjezdy bok po boku, máte vždycky výhodu, děla se vám budou dotáčet velmi, velmi, velmi slušně. Reload základní 33 sekund, o 3 sekundy horší než je standard, pokud ale už máte nějaký HPčka dole, používáte adrenalin rush, dá se to o něco malinko stáhnout. Ty 3 sekundy, abych řekl pravdu, nejsou zas až tak rozhodující a je to daný tím, že všechny ty děla máte vepředu s celkem rozumnýma úhlama, takže nemusíte tu loď nějak extrémně vytáčet a DPMko je velmi slušný. A hlavně musím přiznamenat, že děla jsou přesný, hlavně teda na nějaký vzdálenosti okolo 12-13, řekněme do 15 kilometrů, což je vaše samozřejmě hlavní jako pole působnosti. A na děla za těch, já nevím, 10-12, co jsem za něm odehrál, se můžete rozhodně spolehnout. Takže v tomhle ohledu za mě velký plus, protože není nic horšího než bitevka, kde máte hromadu velkých děl a ty si lítají tam, kam chtějí. A ne tam, kam chcete vy. Respektive ty granáty, ne ty děla. Děla moc nelítají, ty jsou ve věžích. Slušná damage i na HEčkách, pokud potřebujete rychle přepnout například na DDčko 5850 s velmi slušnou šancou na zapálení. Takže pokud potkáte něco, co nemůžete prostřelit přes čumák, bude to nauhlovaný, typicky, já nevím, zase Yamato, německý bitevky třeba na čumák, přepnete na HEčka a vesele smažíte. Sekundárky nějaký máte, ale mají základní dosah. 5 kilometrů, myslím, že tohle je z léku těch 5-3, nebo něco takového. Sekundárky navíc jsou, když se podíváte na tu loď, jsou takhle vzadu a takhle po stranách, takže na sekundárky v podstatě se nelze nějak spolíhat. Využití najdou pouze třeba, pokud budete před něčím utíkat a to něco pojede za váma, třeba dedečko. A abych o tom jenom nepovídal. V tom jednom replay se přesně taková situace stane, takže, ale ty sekundárky samozřejmě nejsou přesný, pokud neinvestujete nějaký body nebo modul, takže ani bych do ní neinvestoval, mají krátký dosah a ve výsledku je to jenom taková hodně, hodně pomocná síla. Protiletadlová obrana, musím říct, že není vůbec špatná. Proti šeskovým letadlovkám se úplně v pohodě ubráníte, navíc máte stíhačku. Osmičkou letadlovku jsem reálně ještě nepotkal, no myslím, že jednou nebo dvakrát, ale nešla jakoby primárně po mně, takže nedokážu úplně zhodnotit proti osmičkovým letadlovkám, ale 5 flaků, což na osmičkovou bitevku není úplně málo a velmi slušný medium range damage, pokud se bavíme o hodnotách, tak 333, plus máte tu stíhačku, takže dokážete se relativně ubránit proti letadlovce, pokud samozřejmě po vás nepůjde někde primárně a nebudete tam úplně totálně sami, někde prostě vystrčený. Tak tam je to pak samozřejmě problém letadlovka, ale pro co dneska není problém letadlovka? Jinak dosah AAček 5,8 km. Zatím jsem byl s výkonem AAček celkem dost spokojený, takže v tomto ohledu za mě spokojenost. Říkám, neubráníte se úplně sami, osmičkový letadlovce určitě ne, desítkový rozhodně ne samozřejmě, ale AAčka nejsou vůbec špatný. Pohyblivost necelých 30 uzlů, tohle je s vlajkou a tu vlajku tam celkem doporučuji, protože bez vlajky jsme na nějakých 28,4 něco takového, což není úplně zázračný, ale zase na tu vaší roli je to celkem dostatečný, plus ta vlajka přidá takovýto extra umf, takže zase rozhodně to není jako nějaká výtka k lodi,
a nepotřebujete být nějaký sprinter okolo mapy, většinou jste na jednom flanku a tam se o sebe nějak staráte. Na nějaký velký utíkačky, pokud se ten flank rozpadne, to taky úplně není, ale loď pocitově je celkem svižná v tom ohledu, že celkem solidně zrychluje a netrvá věčnost se s ní nějak jako dostat z místa na místo, takže zase za mě velká spokojenost. Dobrý i poloměr otáčení, relativně 840 metrů, ačkoliv tedy čísla v tom přístavu by Wargaming jsou většinou dost takový jako pofidérní a ne vždycky přesný. Velmi, velmi slušně i kormidlo 13,5 sekundy. Takže všechny tyhle ty parametry, výborný dělaš, jo, všechny věže vepředu, rychlý kormidlo, dobrý poloměr otáčení, slušná rychlost, rozumný AAčka, vás prostě staví do role bojovníka první linie. Concealment 13,1 km, rozhodně celkem zase slušná hodnota, není to, že byste svítili na dálku, dokážete někoho překvapit, rozhodně za mě v pohodě. Takže teoretické představení lodě máme za sebou, mrkneme se na takovej ideální brolící replay ve videu, který šoupnu hned po recenzi, se podíváme na druhý replay, kdy bude leně v desítkách. Tak, jdeme na to. Takže hrajeme na mapě Northern Lights v ideálním matchmakingu, to znamená, jste tady top tier, osmičky, česková letadlovka, co víc si přát. Navíc mapa, kde je hodně soubojů na blízko, to znamená D-čkový cap, C-čkový cap, třeba s japonskou bitevkou byste tady jeli na jedničkou, dvojkou lineu, že jo. S ruskou bitevkou chcete do úžiny, chcete někde se buď postavit na čumák, nebo tam pušovat. Letmým pohledem na minimapu zjistíme, že hromada našich lodí jede 9-10 lineu, což je samozřejmě jako vždycky stupidita, ale tady k tomu Dčku jede jenom Baltimore, Monarch. Ani jedno z toho nemá torpéda. Zase matchmaking ideální, jedno Dčko nepřátelský, což je Sims. A nepředpokládám, že by Sims byl tady na tom Dčku, nebo když tam bude, tak Sims nemá, že jo, jako v podstatě reálnou hrozbu, co se týká torpéd, takže úplně se nebojím jet tady k tomu Dčku. Plán je začátku tankovat a pokud tomu bude situace, tak pushovat. Což je samozřejmě to, co chcete dělat v Leninovi. Lenin, ruská loď, žádná obrana, že on neexistuje, rovnou všechno do útoku. Takže směrem k Dčku. Je tam akorát, myslím, dva Baltimory a Monarch, protože samozřejmě dle zase jako standardní úrovně randomu naše lodě vypadají, že chtějí jet desítkou lineu. Navíc já jsem tamhle vlevo viděl smoke mezi těma ostrůvkama u C-čka, takže vím, že Sims tady nebude. Blíží se letadlovka, který jsem si teda měl všimnout trošku dřív, ale protože jsem tady byl zaujatý tady Graf Špem, který si tady sednul na čumáček za ostrůvky a dostal pozdrav za 16 000. 4 penetrace, 4 zásahy z 9 děl na úhle vzdálenost, lodi na čumák, tomu říkám velmi dobrá disperze. Letadlovka neměla na práci nic jiného, než odrpovat tady mě. Loď je samozřejmě celkem tlustá, takže se mi nepovedlo vyhnout obou torpédům, ale nějaký letadla sestřílený, vyslal jsem i tu nebohou stíhačku do útoku, ale ta samozřejmě si tady vaří kafe, takže k nějakému jako extra výsledku nepřispěla. A já už tady podle zhodnocení situace vidím, že tam je jeden nadrbanej Baltimore, jeden plnej a akorát Monarch, nebo co to tam je, Monarch. Graf Špé tamhle jde do C-čka, ten mě zase tolik nezajímá, sice nějaký torpeda má, ale to je loď, kterou můžete v podstatě dorazit už jednou salvou, když je takhle načnutá. Máme tady DDčko, není jediný důvod, na co tady čekat. Nepřátelský v Gneisenau a Minchen tamhle jedou desítkou lineu, se úplně zbytný. Úplně prostě za mě úplně nejdebilnější část této mapy, nechápu, proč tam pořád všichni jezdí. Protože můžete dostat nějakou jako výhodu samozřejmě, pokud tudy propušujete, ale vyjedete zase na choke pointu okolo ostrůvka, strávíte tím hromadu času, je to neekonomický a nepraktický místo na jakýkoliv pušování, hlavně s bitevkou. Takže jelikož tady je průchod samozřejmě volný, máme tady DDčko,
Vypadá to, že Nelson bude chtít jet se mnou, tak já tady dlouho neváhám a rovnou hurá do akce, protože, jak jsem říkal, jste ruská bitevka, nechcete sedět někde a přestřelovat se a koukat. Vaší výhodou jsou rychlý věže a brutální pancíř na blízko. Monarch samozřejmě může být trošku problém, protože Monarch může střílet i a asi bude střílet i hromadu heček, což se taky děje. Ale Monarche si necháme až na deal. Já tady se chci zbavit primárně toho Baltimora, abych mohl toho Monarche nějak efektivně dohnat a rozstřílet, protože Baltimore na blízko mi samozřejmě APčkama může klidně citadelovat. Takže já si tady vyhlídnu jeho čumák, který můžu 406 v pohodě overmatchnout a přes čumák teda se ho budu snažit zbavit. On se dobře uhluje, couvá, dělá všechno dobře, ale 406 mm děla na pancíř Baltimora v pohodě overmatch, nic moc nepodingá. Letadlovka samozřejmě si to tady vybrala jako svůj primární cíl. Naštěstí mi tady pomáhá Nelson s AAčkama. A já mám svoje rychlé opravy, takže já tady trošičku zpomaluju, aby mě ten Nelson malinko dohnal a já jsem mohl využít i jeho AAček. Nechci samozřejmě tu letadlovku tankovat úplně sám. Vypustil jsem jim stíhačku, tmy Baltimore okamžitě se střelil, takže stíhačka byla v tuhle chvíli k ničemu. A Baltimore už tady podlehl v soustředěný palbě mojí Nelsona a Hervise. Spotla se letadlovka, proto lítal jsem, chlapec ušatá. A samozřejmě letadlovky nemáme rádi. Jak jste si všimli na mém kanále, i je membership skupina Klub přátel letadlovek, takže co bych to byl za hráče lodí, pokud bych si nevystřelil na takzvaného raka, což Furious se tady snaží jako srdnatě mě tady zastavit v tom puši, ale šesková letadlovka prostě nemá dostatečnou sílu na to, aby vás nějak rychle a úspěšně potopila. Takže já mu tady pošlu ještě pozdrav, spoiler alert, on teď už zhasne, protože už je celkem daleko, ale vidíte, že dostal na cestu velmi pěkně. Bohužel se nepodaří ho dorazit a bude tady ještě chviličku oxidovat, ale to už se nedá nic dělat. Tak, my pokračujeme tady v krasojízdě, že jo, Monarch zjistil, že to tady asi úplně tím nějakým ostřelováním na dálku nepůjde a pustil se do brawlu. To znamená, jde na blízko, chce mě evidentně vycitadelovat. Já tady se úluju i k těm APčkům, co lítají tamhle z toho smouku. Čekám, až si to tady užije letadlovka a připravuju se na nějakou výměnu, takhle bok na bok. Monarch udělal chybu, vystřelil moc brzo. Můj brutální pancíř, že jo, jeho 356 mm viděla celkem v pohodě. Podingal. A já teď musím zachovat trošku úhel, než se nám Monarche podaří dorazit, i za cenu, že mě v podstatě bude střílet tamhle ta druhá věc, co ještě nevím, co je, Leandr podle minimapy ze smouku. Načasoval jsem to i tak, abych šel tam nejel úplně rychle, chtěl jsem, aby se mi dobil heal a já jsem mohl nějak ještě přežít. Tady jsem tu salvu dal trošku vysoko, teď to bylo pěkně vidět z replaye. A bylo mi jasný, že Leandr pustil torpéda, takže se vytáčím na druhou stranu. Torpéda dle očekávání samozřejmě přiletěly. Ale Leandr už to má spočtený, i když tady tou zadní věží se netrefím, on jak je v otočce, tak ta loď se samozřejmě trošku vykloní. A já jsem to neudělal úplně skvěle, ale ta další salva už tu moji chybu napraví. A Leandra se v pohodě zbavíme. Takže vyšlo to s HPčkama jen tak, samozřejmě ty lodě by prospěly i rychlejší healy. Protože když jste takhle v puši a budete o ty HPčka přicházet, že jo, Nelson za mnou je úplně netknutý, škoda, že nejel trošku rychleji se mnou, aby mi pomohl trošku s tím tankováním, ale viděli jste někdy tankovat britskou bitevku se svým superhealem, že jde na čumák a nemůže ho nic reálně potopit, neviděli, já taky ne. Carolina s plnýma HPčkama, nevím, co tam dělala celou dobu. Samozřejmě to jsou klasický bitevkový hráči, který, že jo, 10 minut kempí, nenechají na sebe šáhnout, nenechají si otankovat žádný damage. Tady se viděli, že i na nějakou větší dálku, z celkem slušných asi 11-12 tisíc damage.
a Confederate medaile. No, abych to dopověděl, klasický bitevkový hráči, který 10 minut kempí a pak přijedou k celému nepřátelskému týmu a nechají se rozprcat za 5 minut, takže nedokážou využít všechny svoje healy, což je samozřejmě naprosto zásadní chyba při hraní bitevky. Bitevka jste od toho, že máte hromadu healů a ty healy prostě musíte, abyste naplnili tu svoji roli ve hře. Ty healy musíte vybouchat za tu hru. Takže sedět někde vzadu a říkat si a hraju strašně skvěle, nikdo po mě nestřílí, je absolutní kravina. Navíc v ruské bitevce, která je určená právě tady k pušování, je to samozřejmě ještě daleko trestuhodnější. Navíc ty bitevky z toho standardního ruského stromu vyzkoumatelného mají takovou speciální úpravu děl, že čím blíž jste, tím přesnější ty děla jsou a na dálku jste celkem dost neefektivní. Tady se stalo přesně to, co jsem říkal. Karolína celou dobu kempila, nenechala na sebe ani šáhnout a pak přijela s plnýma HPčkama a nechala se rozprcat za minutu. Přišel o všechny HPčka a zemřel. Navíc teda koukám, že ta Karolína byla štoková, takže neměl vylepšený trup. Což je možná omluva pro to, protože zůstával trochu vzadu, ale pořád byl top tierová bitevka proti sedmičkám, šestkám, nějakým osmičkám a kempit absolutně nemělo žádný smysl. Hra je v tuhle chvíli samozřejmě rozhodnutá. Teprve teď tam vjel ten zbytek našeho týmu z desítkový liney. Tam je krásně vidět, jak moc stupidní je ta 9-10 linea, protože ztratíte hromadu času tím, že to tam objíždíte, je to tam ouský, nedá se tam manévrovat, nedá se to tam jako rychle rozhodnout, propušovat. A co k tomu dodat? Do tuhle mapu hrajete, určitě znáte tu nesmyslnou potřebu lidí jako jezdit zrovna tam tudy. Nechápu to, nikdy to nepochopím. Navíc dřív tam bývával cap, že jo, ten Wargaming jako odstranil, protože tam většinou jezdila právě jako hromada hráčů, ne úplně asi nějakých jako studovaných kvalit, ale pořád se tam jezdí, já tomu fakt nerozumím. Takže já, co tady mi zbývá jinýho na práci, než dorazit tu letadlovku, kterou už jsme v průběhu hry pěkně nakousali, a při té příležitosti si kepnout Ačku. Spoiler alert, podaří se mi dorazit letadlovku, což je taková náplast za to, že jo, jak mě tam otravoval při tom puši. Celkem teda oprávněně, protože jsem byl k němu velmi blízko a tam asi nejde k tomu co říct, asi by to udělal každej. Škoda teda toho Nelsona, že mi za stolik nepomohl, který teď teda na něj koukám, ztratil v tom průběhu dalším ještě hromadu HPček, nevím, jak se mu to přihodilo chlapcovi, každopádně musím teda ocenit, že aspoň jel se mnou hromada hráčů britských bitevek, aby tam zůstala na rušku a jenom by tam střílel ze zdálky, že jo. Takže aspoň jeho AAčka mi tam pomohly a možná to byl rozdíl, proč jsem přežil a neumřel, takže za mě plus Nelsonovi. A teď už teda jenom dojedu tady těsně cap, spotne se letadlovka, dorazíme a konec filma. Takže to byla živá hra s Leninem, naprosto ideální hra, kdy jsem byl top tier, letadlovka byla česková, takže žádná velká překážka a torpédoborec si mě nevšímal a pušoval jsem do lodí, který neměli torpéda, takže kromě Leandra, takže ta lehčí varianta. Tak, jdeme do přístavu. Takže viděli jste hru v osmičkách, takový typický příklad brolící bitevky, kdy jedete na blízko a využíváte všechny vaše výhody. Rychle otáčící se věže, panči děla, obrovskou odolnost, slušnou obranu proti letadlům. Viděli jste asi všechno, myslím, že ten replay byl naprosto příkladný. Tahle ta bitva se odehrála dokonce na streamu a diváci mi schválili, že to je vhodná bitva na recenzi Lenina, takže proč ne, máte ji tady. Mrkneme se na kapitána. Bude to trošku jinak, než bývá zvykem u mých bitevek. Šel jsem trošku jinou cestou a je to daný hlavně že jo, tím kapitánem speciálním a tím, že máte trošku ruských specialit, hlavně teda ruskou rychlou opravu, ačkoliv počtově omezenou. A vezmeme to od začátku, priority target, na jedničce priority target chcete vyjít na každý bitevce, abyste třeba věděli, kdy vás trpí nepřátelský dedečko, podle toho, že jo, kdy se změní číslovka u priority targetu a víte, že v okolí dedečko, míří na vás dvě lodě, vidíte jednu bitevku, za kterou se střílíte, dvojka klesne na jedničku a skočí zpátky na dvojku, víte, že torpedoborec spustil torpéda.
Za dva body další Adrenalin Rush, univerzální skill na všechno, prostě skvělá skvělá value, že jo, v těch dvou bodech, rychlejší reload se vždycky hodí. Za tři body superintendant kvůli extra healu, extra opravě, zase nutnost. Concealment expert, ačkoliv si myslím, že concealment expert není 100% nutný na ruský bitevky, protože většinou jedete na nějaký flank a tam jste prostě vidět, střílíte, držíte ten flank, případně pushujete, ale je to neocenitelná věc, pokud chcete něco překvapit nebo jste v desítkových bitvách, potřebujete od někud zdrhnout. Takže rozhodně doporučuji. Za další 4 body rozhodně fire prevention. Ohně jsou váš velký nepřítel, ačkoliv máte silnou palubu a většinu HSP mu dokážete pochytat. Požáry jsou samozřejmě problém, ačkoliv máte rychlé opravy, ale máte jich málo, takže fire prevention bych určitě volil. To budeme na nějakých 18 bodech a za poslední bod expert loader, protože pokud se k vám dostane DDčko, chcete samozřejmě přebít co nejrychleji na Hčka. Potom za další dva bodíky high alert, rychlejší reload, už tak rychlé opravy a hlavně healu. Ne, kecam, to je u Jack of all trades. Tady je jenom oprava, ale o 20%, takže se dostaneme na nějakých 30 sekund, kdy můžete se opravovat. Navíc ta oprava trvá 10 sekund, takže pokud se dostanete do nějakého fakt jako fightu a brawlu s nepřátelskými loděma, ty vás zapálí, rychle se opravíte, máte tu opravu zase rychle k dispozici, což je celkem neocenitelný. Navíc tady ten bonus u toho kapitána je samozřejmě hodně fajn. A za dva body expert marksman, zase ideálně tady ten lepší kapitán, myslím, že stál 1500 goldů nebo něco takového. Protože chcete rychlý věže, v těch brolech nablízko je to neocenitelná záležitost, moc rychle přepínat cíle samozřejmě. Pokud že jo, se střílíte s bitevkou, je tam ještě křižník, ten se rozhodne, že už to tam nedá a chce se otočit a odjet a vidí, že se střílíte s bitevkou a říká si, ha, on na mě neotočí věže a šup za pár sekund máte věže na něm a můžete ho klidně vypnout. Takže určitě ideální stav. Potom ještě možná bych zvážil preventive maintenance, který je zase na tom kapitánovi vylepšený za cenu toho expert loadera, ale expert loader bude asi trošku cenější, ačkoliv musím říct, že pokud samozřejmě narvete DDčko zblízka 9 těma APčkama, taky 9 overpenů udělá slušný damage. Záleží na vás, já jsem zatím o věže nepřicházel, snad jednou se mi to stalo a nikdy ne na věky, protože jak jsme si ukázali na začátku na armor schématu, ty věže mají 450 mm a pokud je budete stavět čumákem k nepřátelským bitevkám, tak se by se nemělo stát, že vám budou vyřazovaný. To znamená, a poslední bod nechám na vás, jestli užijete expert loader. Přece jenom těch 33 sekund základního reloadu děleno dvěma, ten expert loader není nějak vylepšený. Skoro si myslím, že je lepší vystřelit salvu těch APček, než přebíjet. Ale jsou pak samozřejmě situace, kdy víte, že se budete fajtit s nepřátelským DDčkem, že vyjede třeba ze smouku za rohem. Máte na to čas, záleží na vás. Takže to by byl kapitán. Mrkneme se na moduly. Na prvním slotu main armor modification jednička, nechcete přicházet o věže. Na dvojce extra tankiness, to znamená minus k riziku chycení požáru a zaplavování. Na dalším slotu určitě aiming system modification jednička, chcete mít přesnější těla. Na dalším slotu, jelikož kormidlo je velmi slušný, 13,5 sekundy, myslím si, že není třeba zlepšovat. A propulsion modification jednička by se hodila, neříkám, že ne, protože hodně často se bude stávat, že budete někde stát přes čumák na růžku u ostrůvku, budete chtít se rychle rozjet, naopak třeba na vás půjdou torpéda, že jo. Větší pohyblivost by určitě nebyla špatná, ale ve výsledku jsem zvolil ještě větší tankovost. Je to vůbec slovo? Větší odolnost proti požárům nebo kratší doba trvání požáru, protože nechcete plejtvat. Pořád platí, že ačkoliv máte ty opravy celkem neomezeně na požádání, pořád platí, že nechcete hasit jeden požár, že jo. Takže čím kratší dobu bude trvat ten jeden požár, tím líp. Na posledním slotu samozřejmě concealment. Jak jsem říkal, máte rychlý ruský opravy s tím buildem, co jsem tady ukázal,
je tam reload nějaká půl minuta, oprava trvá 10 vteřin a těch konzumablů máte 5. Takže opatrně s opravama, nechat si to opravdu na nějaký push, ideálně nehasit s tím jeden požár. Říkám to pořád, u každých bitevky v podstatě to platí to samý, nikdy nehažte jeden požár, můžete si to snadno vyhýlovat. Healy jsou celkem standardní, žádný super heal, extra heal, dokonce se i celkem dlouho reloadujou, ale v tomhletom ohledu asi žádný jako překvapení, prostě standardní bitevkovej heal. A k tomu máte stíhačku. To je spíš takový gimmick, protože stíhačka víc nefunguje, než funguje. Většinou ji pustíte pozdě, protože jste třeba že jo, v nějakém souboji a letí letadlovka, ale jste zaujatý soubojem, než si všimnete, většinou ji pustíte po prvním dropu. Ale i když ji pustíte a třeba jste právě v nějakém souboji uprostřed nepřátelského území, tu stíhačku vám rychle sestřelí. Je to spíš takový gimmick, spíš takový zastrašení letadlovky, než že by to reálně něco dělalo, protože i action radius 3 km není jako žádný zázrak a opravdu se to musí trefit tak jako hodně dobře, aby to letadlovce ty letadla sestřílelo. Ale stíhačku máte jako extra ochranu proti letadlovkám, což je rozhodně fajn. Tak, to bylo k Leninovi. Za mě můžu rozhodně doporučit. Za A se mi teda ta loď brutálně líbí. Já vím, že na stream už jsem byl za to spranýřovaný, a když se podíváte na tvar toho trupu, vypadá to jako v nějaká hodně hustá ryba, útočná. Navíc všechny dělá vepředu, není to bitevka, že jo, nějaká snajpící, ale je to bitevka pro neposedy, jet s tím prostě dopředu a za mě velmi spolehlivý děla, velmi, velmi, velmi slušná odolnost a za mě velmi spolehlivý vydělávač. Kdybych se měl vybírat mezi třeba Massachusetts a Leninem, tak každá loď má něco do sebe. Já měl Massachusetts vždycky strašně rád kvůli sekundárkám, ale Lenin je zábavný, možná i zábavnější a kdybych možná ještě časem bych Massachusetts chtěl, protože, jak říkám, mám jí hodně rád. Děla jsou taky celkem spolehlivý, hlavně teda na ty blížší vzdálenosti, taky se s tím jezdí dopředu, že jo, kvůli těm sekundárkám, ale Lenin prostě toho potankuje víc. A tady ten kousek vepředu, ten Icebreaker 100 mm je váš nejlepší kamarád, protože prostě přesto se jen tak něco nedostane. Tak, ale to už bylo opravdu všechno k Leninovi, těšte se ještě na druhý video s druhým replayem, mějte se a zase někdy čus.